Kdy je Lea? A někde tam na druhé straně zdi je Tom. Dneska tady máme zvířecí zeď. A je to z velkého prostého důvodu. Protože dneska bude surprise, surprise opening. Protože ten druhý surprise bude pro toho druhého na té druhé části zdi. Jo? Je to pravda? Jo. Máme tady připravenou tašku, ve které máme spoustu surprizů. Jej. Teď ještě můžeme koukat, jakože... Já totiž moc nevím, co tam je, ale nás to moc nepamatuje. Doufám, že tam vidíte. Tam je spousta surprizů. My si teďka vždycky jedno vytáhneme a odebřem surprise a musíme ho nějak popsat, aby ten druhý poznal, co tam je, ale zároveň to nesmíme popsat úplně jako, aby to hned poznal. Musí to být takový jako tajemný. Hezky jsi to všechno řekl. Takže můžeme jít na to. Beat here. A vlastně já nevím, kam to dáme. My to dáme někam prostě tady mezi nás a vždycky si jedno vytáhneme. A to je. No. Prostě vytáhni si něco a dej mi tašku. Já chci začít, jo? Vytáhni si něco z tašky, ať tam nevidíš. A pak mi tu tašku něco dej. Co mám. Tak tady máš tašku. A můžu tak, začít? Já to nevidím. Můžeš normálně začít. Dobře. Takže my tady máme takovéhle hezké surprise. Tome, poradím ti hnedka na začátek, že je to jedno z mála holčičí téma. Je to jaký princezny? Nejsou to žádné princezny, i když teda možná... Já totiž vůbec nevím, co tam je. Možná jako to princezna je, ale není, ale je. Okay, takže takhle vypadá ten plánek, jo? Plánek? Mhm. Jo, takže si odebřela nějaký vajíčko teda. A tadyhle máme tu věc. A ta věc je moc hezká, růžová. Tak počkej, dej mi nějaký tři nápovědy. Dobře, takže ona má vlastně místo vlasů takový vodotrysk. Cože? No, to by nějaká velryba? Není to velryba, ale její vlasy prostě nevedou dolů, ale vedou směrem nahoru, ale nedrží je gumička. To je nějaká Uršula. Je to hrozně zvláštní. No, dobře, první nápověda, děkuji. Další? Další nápověda je, že tahle ta krásná maličká potvůrečka není člověk. Dobře, je to zvíře. Ale vlastně to není ani zvíře. Masakra. No, tak, a halo. Ve skutečnosti se tomuto názvu, ona jako tomu druhu se nějak říká, tak ten název má vypovídat, že je to vlastně velká věc, ale oni jsou mrňaví. Jo? Takže když se vezmeš třeba Harryho Pottera, tak tam ta věc byla hodně, hodně, hodně veliká, ale tady to jsou hrozně maličcí. Velryba. Harry Potter. Já nevím, co o Harry Potterovi veliký, ale vlastně to bylo maličký. Tak, a víš, co to má? Duch. Není to duch, ale já nechci po tobě jméno té věci. Ano. Ale chci po tobě prostě jakoby název, jo. Takže bych tě mohla... Začíná to na T. A v Harry Potterovi to mělo opravdu veliký hnusný holub z nosu. Troll. Jo. A dobrý. Tohle to je Trolice Poppy. Aha, hustý. Vidíš ten monotrysk? No jo, tak to je takový jako, jakoby jo, ale jakoby ne. Okay. Dobře, děkuju. Tak viděli jste první surprise, já teda si vybírám tady druhý. Jo. Já mám strach. Dobře, tady máš tašku. Děkuju. Dámy a páni, nekoukej se teďka do kamery. Dívám se nikam. Nedívej se do kamery. Koukej se do. Co to je? Tak jdem na to, já tady mám pro tebe teda surprise. Už se můžu dívat můžeš, do kamery. Můžeš, je. Tak chtěl bych začít tím, že tenhle surprise, nekoukej se na obal, tenhle surprise vypadá jako, že je to ve tvaru vajíčka. A... Ale není. Ach jo, co to je? Takže mám tady plánek. Na plánku mám teda čtyři samolepky, abys věděla. A je tady samolepka... Je to zvíře, který má nemá rádo kočky. Pes. Je tady zvíře, který nemá rádo psy. Štěně. Kočka. No, kočka. Je tady zvíře, který kočka loví. O, myšička. A nebo to lítá. Pejsek, ptáček. Co? Tak. Jo, dobře. Mám tady potom takže... věcičky, které jsou moc nedobrý pro zuby. Bombonečky jsem tam měla taky. Ano, a pak tady mám poslední věc. Nekoukej se, to můžu ukázat do kamery. Tak,
Můžu. Takže dávám ti 3 nápovědy, jo. Mm-hmm. Je to věc, na který je velká kulatá samolepka. Ta věc vypadá jako něco, co hodně lidi nosí sebou na pláž. A zároveň je to věc, pro kterou nemusíš udělat moc úsilí pro to, aby si s ní udělala tu věc, pro kterou je to určený. Je to nějaká píšťalka. Ne. Když jdeš na pláž, tak to třeba lidi, když mají třeba psa, nebo jsou ve vodě a je jich víc, tak... Talíř. Jakej? Létající talíř. Tak. Ale tohle není jen tak leda, jak je létající talíř. Aha, takže to je takový ten... Tohle je cvakací létající talíř. Takže ukaž, co máš. Ty máš HMS Surprise. HMS Surprise. A jo. Hustý, hustý, hustý. Čup, jedem. Ok. Díky. Takže díky. Já jsem si vytáhla toho Surprise. To je první nápověda. Ole. Aha, dobrý. Tak, já to jdu teda otevřít. Takže, tak mezi námi je to krabička. Je to krabička? Mhm. Mám pro tebe první nápovědu. Děkuji. Je to autíčko. Je to autíčko. A teď se budu muset nějakým způsobem dohrabat k tomu, ti vysvětlit, co je za věc v tom autíčku. A sakra. Protože ta autíčka přichází s nějakou postavičkou. A tady hostou Surprise, ty postavičky mají vždycky nějakou podobu. A my tady máme konkrétně... Ježišimaria. Je to ovoce. Cože? Mělo by být červený, ale tady je stvárněno zelený. Ale mělo by být červený. Jablko. Ne, a roste na zemi a většinou ve velmi hojném počtu. Melon. Je to malé. No, je to a malý. A většinou se teda až do pusy celý, ani to nekoušneš. Jahoda, jahoda. Výborně, jahoda. Podívej na zelenou jahodu. Co to je? Tohle je, prosím vás, pan Jahodák, ale sleduje, jo? Sleduj to. Tak, dámy a páni, tohle to je... Velice cool, že? Velice cool a zároveň ta největší blbost, co bych z věnovalička dostal. Tak, na, předávám tašku. Dík. Tak dáme a páni. Nekoukej se? Nekoukáš se? Ne, nekoukám. Já jsem dostal tuhle tu úžasnou krabičku. Teď jsem se podívala. No tak já nevěděla, že se nemám dívat tam. No tak to jsem ti říkal i předtím. No dobře, tak první nápovědu už si teda dostala. Je to modrý. No, a nic jiného si neviděla? Ne, viděla jsem, že je ta plastová věc modrá. Mhm. Ještě na tím, co by mohlo být modrý. Napadá mě, buď to... Buď to modrýho by tam mohlo být... Superhrdinové. Marvel Superhero. To je hustý! Nebo pro? To je hustý! Je to hustý? Je to hustý. Okay. Já, to je jako raketa. Počkej, tak tohle to mi bude trvat trošku chvilku, jako dát jako dokupy, jo. Dobře, takže první nápovědu si dostala, že to je modrý, jo. Trvat ti to dát dokupy? Druhá nápověda bude ta. Že... Já jsem v jednom videu otevírala, to jsem dávala mamce, byly to Disney takový gumy na složení, takže ty máš určitě gumu na složení. Ne, už to mám složení, žádný jako těžký to nebylo. Tak nic. Tak druhá... Tak si nemám dívat. Druhá, můžeš. Jo. Druhá nápověda je taková, že je to postava, která je... Holka, je to holka, nebo slečna, nebo paní, to už záleží, co si vybereš. Má obrovský modrý oči. Už víš? Ne. A má šíleně dlouhý blondětý vlasy. Elsa. A tohleto je gumo Elsa. Takzvaně. Ukaž. Ježiš, má fuj. Ale je to moc, jako nápad je to moc hezký. Je moc hezká, ale pak když se podíváte na její divnější... Ona jak je z té gumy, tak je taková... Jak bych to řekl? Tuky, tuky, 1, 2, 3, 4, jet. No já nevím. Dámy a páni, posuňte sami v komentářích, protože tohle je nehodnotitelný, jakože strčit hlavu do surprizu, to se ukáže jenom leda. To je něco dobrý. Tady máš, myslím, že mi něco spadlo. Vybrala jsi něco? Něco mi, ne, to bylo za auto, tak dobrý. Jo, něco tady mám, nekoukám. Nekoukám. Takže tady se mi je dneska sop, já jsem Sven, jo? Dobře, já jsem Tom, jo, pořád stejný. Takže moje vajíčko je modré. Čete. Já tady vyzkouším svoji první hračku. Vyzkouším.
To docela letělo daleko. To docela letělo, to bych nečekal. To je hustý. OK, man. První nápověda je, mám to stejné, co jsi měl ty, jako za věc. Co myslíš, že je to za věc? To jsi měl první já? Ne, to co jsi měl teďka, ty tady. Gumu jsem měl. Ano, je to guma. A tahleta věc, viděl jsi Frozen 2? Nevím. Jak nevím? Asi, viděl jsem jenom úryvky. Samantha? Samantha? Vždyť já žádnou Samantu neznám. Samantha? To mi něco říká. Samantha? Vždyť já žádnou Samantu neznám. Nevíš? No, diváci vědí určitě, kdo viděl. Tak. No oni už to hlavně viděli, já Samantu. To ještě nevím. Takhle to vypadá ta věc. Tahle ta věc má, Tome, je složená. Teď to budeš vědět hnedka. Ze sněhu a pár klacíků. Olaf. Yeah. Já jsem si myslel, že to je Olaf, ale pak Samantha. Jsem si říkal, že no jo vlastně, že budu Samantha. Stícha, protože třeba tam bude něco jiného a budu za blbce. Ukáž. Tady je Olaf. No. A tady mám samolepky. Aha, no tak to jo. Já jdu na další věc. Otevírám, mám tady věc. No. Já mám taškáče. Ale ne. Tak jo, dámy a páni. Tuky, tuky, jedna. Tři, to je nejjednodušší, víš, vždycky zdrhnout. Já jsem aspoň originální. Ty jsi originální? Jo. No, ale teď máš to tašku u sebe. Jo. Já si myslím, že tohleto vám je moc dobře známá věc. Jo. Jo. Takže rovnou se do ní takhle pustím. Řekni, až se nemám moc dívat, jo? No, dobře. To, můžeš se kde dívat, já ti pak řeknu. Takže. Je tady plánek, kde toho je strašně moc. Tak a já si tady ukážu, který bych chtěl nejmoc. Teď to tady jakoby takzvaně rozděláme. Leo, co si myslíš, že mám? Moc. Já si myslím, že máš to, co jsem měla já. Tak tady, takhle. To autíčkový. Takhle, odevřu tajnou bránu. Akorát asi bez autíčka. A mám tady takovýhleho... Co to sakra je? Ten paňák je stříbrný. Jo. Ty máš special edition. Co? Je celý stříbrný? Je to nějaký, že tady všechny jsou dole a pak jsou nahoře stříbrňáci. Tak to bylo asi special edition. Dobře, tak mám takovýho special edition teda. A tenhle ten stříbrňák má brýle na sobě. Protože řekl jsem ti první nápověd, je to celý stříbrný, jo. V reálném světě je to věc, kterou máme tady v pokoji. Kamera, světlo, televize. A za třetí... Počítač. Je to sluchátko. Věc, která má v sobě závit, aby fungovala. No počkej, to mi moc nepomůže, já jsem hloupá, musíš mi to vysvětlit nějak. Jakože... Má v sobě nějaký určitý závit, díky kterému ta věc může fungovat. Díky, že jsi mi to znova opakoval celý znova a já ti znova říkám, že jsem úplně hloupá, že mi to máš vysvětlit. Dobře, tak jinak. Je to věc, která když ti praskne, tak už ji v životě nemůžeš použít znova. Balónek. Ne. Je to věc, díky který ti teďka diváci vidějí líp, než by viděli. Foťák, obrazovka, ne. Čočka. Ne. Jako, máš dobrý nápovědy. Já to nechápu. Ne? Mm-mm. Ještě chceš nápovědu? Mm-mm. Ne? Mm-mm. Jak to? Řekni mi to. Žárovka. Aha. Na? Jak to jsi to netrefila? Má to, hej, nahoře to má nakreslený závit. V životě by mě to těž nenapadlo, že stříbrná je žárovka. Díky. Takže já jsem náhodně... Ty jsi vybrala. Ne, já jsem náhodně šáhla. A vytáhla jsem tuhle tu krabičku. A tuhle tu krabičku, to je taková věc, kterou jsem docela chtěla. No. Jo. Píše se tady Series 2. To znamená, že už to znamená, že první série byla asi nějaká jako... Ježiši Maria, pane bože, no tak to absolutně ne, nemám šanci. Co nemáš šanci? Protože ani jeden tuhle tu věc neznáme. To, tak to popiš prostě. Jack. Prostě to popiš. Co to je? Nějak to vypadá, že jo? Jako něco. Nebo někdo. Tak se toho drž a popiš to. Jak se říká věci, která je ohavná. Ohavná? Jakože hnusná? Mm-hmm.
Jakože když je to fakt hnusný, jo? Jo, ale to podstatný jméno. Jak bys tu věc nazval? To je ale ohavnost. Dobře, ale jako fakt, jako věc, jako kdyby si viděl člověka s 59 rukama, tak by si řekl, že je to... Superman. Superman má jenom dvě ruce. Ty jo, no tak bych řekl, že to je netvor. No, příšera. Tady máš příšeru. Co to je? Tak to bys nepo... Hele, měla zjít, že to má plyny. Koukněte, to má prostě plynu. Jsou to úžasňákovi dvě. To je to malý dítě. Je to malý dítě. Jack. No to je ten malý kluk. On když je naštvaný, tak takhle vypadá. On má plynu. Tak to já hodně nevím. Mohla popsat úžasně nějakého malého kluka. Prosím tě, já nevadí. To jde mimo mě. Hele, já jsem si vybral. 49 korun. mám tady surprise. Tak dám ti takzvaně jako před nápovědu. Předkrm, dej mi předkrm. Takže předkrm ti dávám, že krabička je modročervená a na obalu je jeden obrovský chlápek. Takže to budou super hrdinové. Tak vyhrnulo se tady na mě 30 000 věcí. Dostal jsem tady fun and funny bombony. Ukaž. Ne, fuj. I dare you to eat it. Dobře, tak na ty bombony minus 3 body. A to jsou ještě ty lepší. Bývají ještě horší. Tak. Jako druhou věc, tady mám... úžasný samolepky. Je tady borec, který... Nedám. Borec, který mu svítí ruka. Borec, který má v ruce něco, co neuzvedne vůbec nikdo. Kladí ho. A borec, který je totálně nasvalený. Ten Hulk. Hulk. Tak jo. Tak, abychom se dostali k hlavní věci, nekoukej teďka. To bylo tak odporný. Dobrý. Tak tě to tak nechutnalo. Ano. Abychom se dostali k hlavní věci. Tato věc... A strašně často jsme si s ní hráli, když jsme byli malí. Hopík. Dobře, je to hopík. Fakt? Jo, nevím, jak si uhádla. A... Možná v těchto surprizech často bývají hopíky. Meška se s nima hrozně ráda hraje. Nekoukej! Já si chci učit hopík! No dobře, tak tohle borec je prostě nasvalený zelený, no, jako celo prostě nápadu máš, no. Já myslím, že to bude někdo horší. No, to bude prostě. Prostě hopa obsando. No. Poslední. Ona se dívala. To řekl poslední, tak já jsem si vybrala. Jo, aha, tady ještě jsou. To nevadí, prostě je poslední. Vybrala jsem si pitliček. Jo. Dámy a páni, tohle je poslední opening. Jakože já jsem poslední, úplně poslední. Ty máš poslední a já mám poslední. Jo, dobře. Tak, tohle se ti bude moc líbit, protože je to jedna z mých oblíbených věcí. Star Wars. Ne, počkej, Harry Potter. A vždycky, ale vždycky, když se podíváte na Lea Surprise Opening a tam je tahleta věc, vždycky mám tu stejnou. Koupila jsem asi 3 nebo 4 pětličky. Líčenka. A vždycky otevřu to stejný, ale úplně na tu tyto stejný. Jsou dva. Nevím, jestli to má cenu, nemá otevírat. Proč? A znáš Star Wars? No neznáš, asi nej. Jakoby nějakým způsobem od tebe. Jak já na Star Wars nekoukám. Tak dobře, tak tohleto je C3PO, což ti nic neřekne. To je ten robot jezdící. Je, zlatej! Dobře ty. Hustý. Není jezdící, ale je to robot. Ten, jo, ten chodí. A to je hlava jenom, droid. Ale... No, to je na tušku, to napícháš na tušku. Aha, což dáme páni. To je takovýhle na tušku píchátko. A proč mám vždycky jako, to stejný? Guma, ne? Podívej, co můžeš mít, jo. Přívěsky. Takovýhle věci a mám vždycky toho stejného. To je trapný. Víš, co si dostala asi ze stejné krabice, stejný věci. Mm-hmm. No, jakože... Dobrý, no, vybral jsem si tohle. Ale abych řekl pravdu, tak jsem si vůbec nechtěl vybrat z toho nic. Protože tam je tlapková patrola a to bych ti nechtěl popisovat. Takže, jo. Dámy a páni, máme tady tohleto. Co je to? Je to vajíčko, ve kterým jsou opět bombóny. Přemýšlím, který jsme ještě neotevírali, ale vůbec mě nenapadá. Tak aha, jo. Co to asi bude? To bude to stejné, co jsme na začátku. Jo. Fakt? Ano, ta střelbomba. Ale čí? Tak jo. To slovo už si tady jednou řekla. Mělo to plíny. Jméno.
Tak. Prostě netvor. A tohle je jakoby divný netvor. Takže Aglidos. Aglidos! Tajtej. Já ti dám netvor! Tajtej. A ne? Já vím, jak vypadají Aglidos. A jsou tam takové bombony, ty jsou prý musí. No, a to je všechno? Takže to byl dnešní. To je všechno, ukáž. Co? Já chtěla vědět, kdo tam byl. Tamhle je, na zemi. Takový červený tam je. Protože my máme nejradši růžovou Maxi. Ukáž, já si rozbalím tlapkou patrou. Tak já si rozbalím tady jedno. Super zingáče. Co to je? Oh no. Oh no. Takže dámy a páni, tohle je konec dnešního rozbalacího surprizového surprise videjka. Kdo rozbalil lepší věci, napište to do komentáře, ale udělej fanfáru. Šup. Šup, udělej fanfáru. Víš, jak udělám fanfáru? No teď jsi dělala. Ne, já dělám lepší fanfáru. Já vám zaspívám kousek mojí písničky, která ještě nevyšla a dlouho nevyjde. Ale tak, abyste nepoznali, jak ta melodie vlastně je. Můžu? Můžeš. Jedu. Takže na to dostanete. Tak podle mě se z toho nepoznali vůbec nic, ale to už je konec. Ukonči to a já jdu. Mějte se, úžasně, skvěle, fanfárově, a to už jsme říkali a škoda, jsem chtěla říct tuky, ale tam už zmizel, takže je mi to líto. Vidíme se u dalšího videa bez Toma. Nebo možná s ním. Čau!